No, moje bezprostřední reakce byla ano, moc ráda, ale pojďme najít termín. Takže jsme trošičku to trvalo, než jsme se potkali v termínu. Ale rozhodně ano, já už jsem tady, teda teď to bude po třetí, takže neměla jsem špatné zkušenosti předtím, takže nebyl důvod váhat. Ne, právě, že tentokrát vůbec nemám. Manžel se mě doma ptal. Říkal, tak jako, máte jako téma? Já říkám, ne, nemám. Tenkrát, když jsem tu byla před 9 a před 15 lety, ještě vlastně v tom předchozím pořadu, tak se i dělal takový jako určitý předtím, řekněme, náběr nějakých informací nebo něco, že se pro pana Krause vlastně jako asistent ptal, nebo rešeršista. A tentokrát ne, takže a mě to je vlastně milý. Já mám pravdu, že ty věci jako zroděj, takže mě to vůbec nevadí. Ale vůbec nevím. No, já mám jednu otázku. Jestli přijde ke mně do pořadu on? No, nemám. Já se fakt těším. Jednak je to velmi vzácné teď být na nějaké společenské události, dokonce kde třeba bude i pár diváků a kde vidím kolegy a tak. Takže já jako jednak z toho, ta radost naprosto převyšuje jako trému. Já obecně vlastně nejsem úplně přítel trémy, protože Mě to vlastně, já myslím, že to jako od toho se nescházíme, od toho se nedělá zábava, aby všichni přežili svoji trému, jako na to se divák dívat nechce. Takže já mám vždycky takové jako příjemné jako rozrušení, z toho neznáma, ale to máte konec konců jako v jakémkoliv okamžiku, který prostě neznáte. Ale vlastně až takový takové zrušení z toho očekávání, ale nemám, nebo z toho těšení se já nic neočekávám, ale z toho těšení, ale jako trému.